Pepi nějaký u novýho videa, u historicky prvního českého holu tady za, no vlastně za dobu natáčení na Pepinění, protože Pepinění vlastně započalo v Americe a v Česku jsme takhle ještě jakoby nenatáčeli žádný holy. Takže historicky první host Česka, na který jste natěšení, ale nečekejte žádný jako ultramodel, jo. Ale ještě, prosím vás, začala bych takovou spoluprací, které si jakoby velice vážím. Dostala jsem za ní 500 000 ojry. Ta spolupráce je s Nuniu a Balu z Livmore, protože oni mají takovejhle nádherný deník, než natáhnu brka. Prosím vás, pro nově příchozí Livmore.cz jsme my dva, já a můj Balu partner, natáčíme videa na Livmore, to takový náš jakoby kanál o našem životě, cestování a tak. Žili jsme v Americe, o to jsme natáčeli, žili jsme v karavanu a právě vznikl tenhle ten deník. Já ho mám ho správně, hele, jmenuje se Než natáhnu brka. A jenom bych chtěla vám k němu něco říct, úplně jenom pár věc, protože bych ráda uvedla na pravou míru nějaký věci. No, prosím vás, není to diář, my jsme se nechávali, na první pohled to tak jako může vypadat, ale není to diář, my jsme se vlastně nechali inspirovat filmem Než si pro nás přijde, úplně perfektní film s Morganem Freemanem a ježiště, se jmenuje Nicholsonem. A vlastně oni jakoby jsou oba dva nemocní a už jakoby mají jenom nějaký prostě vymezený čas na tomhle tom světě. A tak si napsali seznam, co by vlastně chtěli stihnout ještě v životě, než vlastně umřou. A teď tam bylo třeba prostě zasmát se tak, až mě bude bolet břicho, nebo chtěl bych vidět, nevím, pyramidy a tak. A vlastně my jsme se tím filmem nechali inspirovat a udělali přesně takovejhle deník vašich snů, tužeb, prostě věcí, challenge, úkolů, co byste chtěli prostě stihnout tady v tom pozemském životě, prostě do doby, než natáhnete brka. Je tam 100 takových políček, prostě na 100 nějakých vašich prostě přání a tak, takže třeba nevyplácnu, prostě máte, chtěli byste, já to tady ukážu. Chtěli byste třeba v životě vidět polární zář, vždycky dávám příklad polární zář, protože to je jeden z mých snů vidět polární zář, tak si napíšete prostě, chci vidět polární zář, kde prostě, nevím, třeba na Aljašce, od kdy, jako od jak dlouho o tom sním, třeba sním o tom od malička, proč, protože jsem viděla nějaký film, kde to bylo a uchvátilo mě to. Pak tady vlastně, až třeba si to vám podaří ten sen splnit nebo něco, tak si tady můžete napsat poznámky, kde si tam napíšete, bylo to úplně uchvatný, bylo to perfektní, dám si tady fajfku, splněno a datum a teďka prostě tam máte ještě takový další políčka, ono to není moc vidět, jestli to jakoby stálo za to nebo ne, nebo třeba já nevím, máte dlouholetou kamarádku a prostě jste se třeba na střední jste se pohádali ku nějakému klukovi a vás to do dneška mrzí, tak prostě kámo, tak si tam dáte, prostě než natáhnu brka, tak se prostě chci usmířit s tou mojí kámoškou a pak třeba některý den se vám to podaří, dáte kafe, zjistíte, že je to stejná kráva, tak si tam napíšete, jo, dala jsem tomu šanci kráva, je to pořád stejná, nazdar bazar, jo. Takže to je takovejhle zdení, kde si vlastně můžete průběžně zapisovat nějaký vaše takový prostě fakt chtíč, jak to mám říct, prostě sny, přání, co byste chtěli v životě vlastně ještě zažít a pak si to pomalinku vlastně formujete z nějakého deníku přání na takovej deník vlastně splněných snů, pak budete večer ve stáří u krbu listovat a koukat se vlastně, co všechno jste prožili, co všechno se vám podařilo splnit a tak, takže o tomhle je deník, Než natáhnu brka. Prosím vás, my jsme to moc nepromovali, my máme na skladě pár podepsaných deníků, nevím přesně kolik tam je, jestli tam je třeba 10-15, kdo budete chtít ten deník podepsaný ode mě a od Balu, a tak prosím vás, při objednávce napište si tam do poznámky, chci podepsaný deník prostě, nebo něco takového. A my vám pošleme podepsaný. Pokud by na vás náhodou nevyšlo, tak tu poznámku tam určitě dejte. Nic se neděje, protože příští týden vlastně jdeme zase do Budějovic, kde máme sklad se všema těma našima věcma, deníkama, merčem a tak. A není problém zase pár těch deníků podepsat. Takže kdo budete chtít, napište do poznámky, že jste podepsaný. Kdo prostě nechce to mít sprzněný, chce ho mít čistý, krásný, tak normálně udějte objednávku a přijde vám čistý deník. Pokud tu poznámku nenapíšete, automaticky vám přijde čistý, neposkvrněný deníček, jo. Takže to jen tak prostě, abyste věděli. Já jsem ho chtěla právě, že vypromovat i na Pepinění.
Ale vždycky jsem to prostě zapomněla, klasika, no, takže, tak abyste věděli. A ještě jedna reklama, ještě další spolupráce. Spolupráce tady máme s Pippi the Queen, která se nebude lízat. Pojď se ukázat, pojď pozdravit, pojď. Oni na tebe všichni tak myslí, jo, víš, že jsi nemocná. No ahoj, nazdár. Pippi the Queen má svůj vlastní merch do klav. Tady ta tlapička vlastně, jestli vidíte, tak to je jakoby její opravdu real tlapička, je zvětšená. A prosím vás, nám se na skladě objevilo ještě pár mikin, které jsme nedávali na e-shop, teďka tam jsou, takže kdo byste chtěli tuhle tu božáckou mikinu, tak taky dostanete, je odkaz tady pod videem, je tam už jenom jakoby pár velikostí, mám tam, že tam jsou taky 2XL, XL, máme ji ještě v šedé variantě, myslím, jestli nekecám, možná kecám, a ještě tam jsou mikiny Live More, takže kdo budete mít zájem, stovka z každé mikiny jde samozřejmě na útulek, až to doprodáme, tak dáme dohromady tu částku a obdarujeme nějaký pejsky. Jo, Pippi, tady je hlavní patronka celého projektu. No, teďka má chudinka přes celý břiško jízvu, ale už je jako dobrá, protože byla na liposukci, nesmím to říkat někde nahlas, no. Takže tak. No, toť vše asi z reklamní sdělení. Tohle to jsou, prosím vás, mé veškeré spolupráce, jo, z Live More. Ne, jenom jsem chtěla vám říct, že všechno, co vám prostě ukazuju, nebo tak jsou prostě moje věci, které jsem si koupila, zaplatila. Nemáme žádný spolupráce ani v rámci Live More, ani v rámci Pipinění. Na Pipinění mám jednu jedinou spolupráci, která je s Benefitem, Benefit Cosmetics, což je jako fakt spolupráce snu, které si nesmírně vážím, ale nemáme žádný spolupráce, takže pokud někde něco já zmiňuji, říkám, tak je to čistě nějaká moje jako... Prostě, že se na to ptáte nebo něco, jo, takže není to nic, že bychom tady úplně dostávali zadarmo. Se spolupráce Marika se docela roztrhl pytel, to jsme dojeli do Česka, ale my tak jako vám říkáme na rovinu, že nic moc prostě nebereme, protože právě promujeme vlastní tvorbu, vlastní produkty a naše vlastní jakoby věci, takže asi úplně od nás nečekejte nějaký jiný fuj firmy. No, ona si to furt musí blazen. Hele, jdeme na to. Ještě jedna věc, poslední. Kdo nemáte odběr na Instagramu, dejte si odběr na Instagramu. Jsem tam aktivní, říkám to pokaždé. Vždycky, když to řeknu, tak je tam příval nový lidí, takže evidentně to nějak funguje. Takže kdo nemáte prostě odběr na Instači, tak si jdete pipinění.cz. Jsem tam nejaktivnější ze všech našich Instagramových účtů, no, takže tak asi. Tak, jdeme na to. Hele, prosím vás, kde jsem všude byla? Nebyla jsem vlastně prakticky nikde. Nebyla jsem prakticky nikde, protože to byla taková celý jako hurá akce. Já jsem neměla v plánu jakoby nějak tady dělat nějaký obří nákupy. Jasný, že jsem chtěla někam jako nakouknout, co si koupit, ale ne nějaký úplně mega nákupy, protože mám spoustu věcí v autě, který vlastně nám drží v Německu, kde prostě to auto je napakované našima věcma a probíhá celní řízení, které se prostě brutálně jakoby natáhlo. Už jsem to vlastně říkala v minulém videu, že tam máme ty svatební věci, které už jsou jako samozřejmě pasé, takže to půjde asi na prodej. Takže proto, jenomže tím, že oni nám to auto tam drží a prostě tady se ochlazuje, tak já tady mám prostě jenom kraťasé trička, krátký samý letní věci, jo, takže prostě jako úplně hruza. Balu ten jako ten je úplně hotovo, jo, ten má jenom prostě svoje slavné žabky, kraťasy trička a jako mrzne, jo, takže fuj Pippi, nelízej si to. Takže jsme takový jako tady takovej jako letní mod, ale trošku se ochlazuje, tak říkám, hele, skočím třeba fakt jenom do Kiku nebo něco a koupím si nějaký svetýrky, takže nemám žádný jako ultra objevy, ultra prostě nějaký, nevím, modní, ty vole, nevím co. Takže od toho nečekejte nic velkého, jo, protože já jsem vlastně dala na Instagram, že jako jsem odpanila Kik a všichni tam úplně smrš, ukazuj, říkám nic, dám to do videa a dám to úplně suma sumárum, všecko včetně kosmetiky, to jsem tady pořešila si v poslední době. Takže, hele, první, tady mám z Bomprixu, ten mám teda už jakoby deal od toho, co jsme přijeli, mám takovejhle kabátek. Ukážu vám fotku, protože udávám, hele, buď to prostřihám zase záběry, jo. Takovejhle kabátek ze Jersey, nebo tak nějak se on jmenuje, tak nějak je tam opsaný.
když jsem ho dávala na Instagram, tak úplně smršť, chtěli jste odkaz a ten kabátek byl na Bonprixu vyprodaný. Už jsem koukala a zase tam je, takže vám když tak dám do odkazu, do popisku zase odkaz přímo na ten kabátek, abyste se mohli když tak mrknout nebo si ho objednat nebo něco, protože už ho tam mají. Jinak kabátek je úplně boží, má to takový prostě takový jakoby lehoučkej, jaký podzimní nebo jarní. Taková prostě, bohu říká, že jsem v tom jak v županu, takže úplně super, ale ne, fakt jakoby je suprovej. Potřebovala jsem k němu černý legíny a ty jsem si pořešila děcka v Pepku, 2XL, úplně jako šok, že jsem tam našla, fakt nekecám, 2XL velikost, ono to nebude vidět, že? 2XL velikost, takže jsem byla úplně ráda, že mám prostě černý legíny asi za 80 korun z toho Pepka, takže to mám takový kombo, že si to mám k tomu kabátku, no, takže úplně super. Kabátek, jo, jinak Bonprix dětská, hele, nemusíte to takový nějak komentovat, protože třeba já Bonprix znám už fakt jako roky. A já když jsme byli jakože ještě bydleli v Česku, tak já jsem z Bonprixu objednávala docela dost a vždycky to byla taková jako dost loterie, že třeba trička byly vždycky úplně hrozný, takový vytahaný, po prvním vyprání úplně hruza děs, ale pak jsem měla třeba nějaký gatě nebo boty, bundičky a ty mi vydržely, to vydrželo úplně prostě jako všechno, takže Bonprix, jakoby někdo ho miluje, někdo ho nesnáší, moje teta třeba ta se neoblíká jinde, ta prostě ta jede všechno z Bonprixu. A hrozně jí to sedí a je s tím spokojená, takže je to takový, asi jakoby záleží kus od kusu, asi možná musíte mít štěstí, nebo já nevím prostě, ale Bonprix jakoby já třeba osobně mám ráda a čas od času tam mrknu. No, jedeme dál. Hele, pak jsme byli na obědě v Šantovce, tak jsem tam jenom tak jako narychlo vletěla do Taka a měli tam tady takovýhle suprový tričko s perličkama, nevím jestli to jde vidět. To jsou taky perličky mezi tím a kamínky. Je to teda XL-ko, ale je dost jako velký a dlouhý. Fakt je to velký, dlouhý XL-ko, takže mi z toho neleze fufík, že? Klasicky. A je takový úplně prostě, jakože super, úplně mě jako vystihuje. Je to tak prostě crazy. Crazy ňuňu, jak svíňa, no. Už se nepamatuju ceny, děcka, to byste po mně chtěli moc, ale jakože nebylo to moc, bylo to peníze, já nevím, 250 korun, ani ne, možná, já nevím, fakt nevím. No, pak jsem teda byla nakupovat v Lidlu a to jsem taky úplně bylo jako náhodou jsem tam prošla tou uličkou, kde jsou ty hadry, protože většinou tam jako po velikost L, takže jsem koukala jakoby na jejich e-shop, ale tam zatím jako tak mě nic jako nějak extra nezaujalo, ale když jsem byla právě na tom nákupu, tak tam byl tak ten svetříček, já vám ukážu, když tak, ho mám takovej trošku pomuchlený, protože já jsem také na sobě měla, no. Takovej šedý svetříček a on má vzadu takovou prostě jakoby mašličku, takový s takovou mašličkou a takový jako příjemný hrozně, má troš úplně perfektní jakoby na omak a dobře se mi nosí a taky stalo úplně pár šušňů, vůbec nic, jo. Jenom ještě taková malá poznámka, trošku mám nějak, asi vidím to srovnání třeba s Amerikou nebo tak, a trošku mě mrzí, nebo mrzí i štve, že vlastně jak když jsme se chystali do Česka, tak to bylo prostě furt nakupuj, tady na sebe nic nekoupíš, jako ježišmarja velký velikosti, to je tady hrůza a tak. A úplně jako prostě strašení a i kosmetika, tady nic není a hrůza děs. Musím vám teda jakoby říct, že mě tohle z toho hrozně štve, tady tohle z toho mrčení, já nevím co, protože já prostě tady vlezu do obchodu. Já teda nevím, jestli jako mám nějaký dar, ale já si vyberu všude. Já prostě i se svojí velikostí si prostě jakoby vyberu, jasný, ten výběr je omezený. Ano, uznávám, že jakoby ta móda tady v Česku, jako nebo tak asi obecně v Evropě, je taková hrozně jakoby konzervativní, nudná, prostě mdlá, o tom jako nepochybuju, to jako každopádně. Že v Ameru jsou ty věci třeba taky jako víc extravagantní, víc takový jakoby tržnicový, nebo jak to říct, a to je takový jakoby spíš můj styl. Ale prostě rozhodně tady není ničeho nedostatek, prostě když si řekneš, že si jdeš koupit, já nevím, černý kabát, tak prostě vlezeš na internet, vlezeš na Bonprix, tyjo, na veškerý ty možný e-shopy nebo kamkoliv a ten černý kabát si prostě koupíš, ať chceš nebo ne, takže mrzí mě tohle z toho mrčení, jak tady nic není, přijde mi, že se to tady hrozně pozdvihlo. Celkově mě přijde, že se tady jakoby tak ta úroveň celkově jakoby tak lidí dost jakoby zvýšila, myslím jako životní úroveň. A byla jsem v drogerce, tam jsem nevěděla po čem dřív skočit, jasný, že to je
takovej prostě zas ten první, ta první euforie po tom příjezdu z té Ameriky, že zas třeba tady já šahám po věcech, které třeba v Americe prostě nebyly nebo tak jasný, ano, uznávám, ale rozhodně si nemyslím, že ty drogerky a obchody, já nevím, co by byly v takovém stavu, že prostě bych musela sedět a mrčet, jak tady prostě nic není, jak je to hrozný a nevím co, jo, takže prostě úplně mě tohle z toho vytáčí, jak když vidím na Instagramu nějaká tam pipka, ty vole, mrčí, že tahle ta paletka je jenom pro americký trh a zase u nás jako smůla, tak úplně mám chudí jako má jednu pleštit, protože prostě jako rozumíte, vemte si malou Českou republičku vůči prostě obrovskému světu, jako je Amerika. A pochopitelně ten sortiment tady bude jiný, jo, ale v dnešní době prostě e-shopu a všeho je takový kvanta, že prostě když se prostě chceš hezky nalíčit, hezky oblíct, hezky prostě se navonět, tak tady je výběr neskutečný, jako úplně všeho prostě, na absolutní dostatek. A pokud třeba někdo fakt ty paletky sbírá, nebo už jako vyloženě fanšmekr, tak přece nemůže čekat, že tady bude jako taková brutální zásoba limited edition a já nevím co, jo. Nebo že my jsme taky sbírali třeba různě třeba prémiový whisky, lahve a taky jsme nemrčeli, že tady to není prostě, taky jsme objížděli celý svět a prostě zháněli to, co třeba tady není, nebo tak je to prostě nějak jako logický, takže prostě jestli bude někdo mrčet u mě na Instagramu, to mě blokuju, prostě přestaňte mrčet, všeho je všude dost a jenom prostě to chce třeba víc koukat, prostě víc hledat třeba inspiraci, víc to trošku třeba vytunit, máš třeba nudný svetr, tak tomu hodíš kabelku, nějaký čučavý náušky, něco, víš, to naparádíš si, ty vole, a kočka jak stvíňa. Takže žádný mrčení nechci slyšet. Hele, jedu dál, jo. Mám tady svetýrek, zase perličkovej, takovej, on má jenom na kraj takový jako perličky tady. Samozřejmě jsem dost omezená teda s těma barvama, vím to o sobě, jsem hrozně zatížená na starorůžovou barvu v kombinaci s šedou. To je úplně moje nejoblíbenější kombo, já to úplně miluju, takže jak prostě tam je šedá a starorůžová, tak to je prostě jako úplně pro mě konec. Takže mám tady většinu těch věcí, mám prostě šedý a růžový, takže se omlouvám, ale já to prostě miluju. No. Hele, svetýrek Pepko, ježiš, dneska ten byl asi za 150 korun, úplně jako super. Šla jsem fakt po svetrech, čistě po svetrech a prostě teplejších věcech, jo, takže svetýrek Pepko, krásná práce, příjemnej. Dál. Pak jsem byla ještě v tom taku, jo, to taky tam měli v akci, taky takovej svetýreček, jenom zase růžovej nečekaně. A to je takovej jenom jako přehoz, to je takovej jenom přehoz. Já nevím, jestli někde vyhrávnu fotku, protože já jsem ho nenatáčela a jsem taková dost přiblížená, tak nevím, jestli to bude vidět, ale je takovej hrozně fajn a fakt jenom si vezmeš třeba tílko nebo něco, natáhneš to na sebe, nějaký prostě legíny to a jdeš, kočka jak svíňa. No, hele, pak tady mám nečekané barvy, nečekaná barva růžová prostě, takovej jakože šál, takovej jakože prostě víš co, když tě už mrzne krk, tak šála. Dneska 80 korun kik, jo, 80 korun kik, takže jako paráda. Hele, teď tady mám úplně krásný svetr, ten se mě teda zalíbil na první pohled. Mají ho ještě v tmavý modré s bílejma hvězdičkama, ale měli jenom teda velký velikosti, že už to bylo i na mě jako obří, takže tam byly fakt nějaký, já nevím, až snad 56, jako fakt velikánský velikosti. Takže ten kick tady v tomhle tom je úplně super, já nevím, co furt máte, tyjo, tam je za pár šušňů velký velikosti, prostě na co furt pičujete, prostě já to nechápu. Ne, fakt super, takže takový svetýrek si koupila, jasný, že prostě vy se milujete značkový oblečení, tak asi budete ofrňovat nos, ale já prostě se s tím jakoby fakt spokojím, takže já jsem spokojená. Sunshine when she's gone. It's not warm.
byl tady ten satýrik. Pak tady mám košilku. Balu to úplně nesnáší ty košilky, ale já je tak miluju, tak miluju. Hele, děcka, 2XL. Tady ten satýrik, ten byl kolikátka? To mám velikost... Velikost 48. 48 mám svetýrek tady ten a tady tahle ta košilka je 2XL. 2XL, úplně suprácká, zase si to nakombinuju prostě s tou růžovou. A úplně to vypadá dobře, že tak mrkněte na záběry, na fotky. Samozřejmě, když prostě ti sedí jedna košile, prostě za 99 korun, to stalo 99 korun děcka ta košilka v Kiku, hrozný, tak jsem si musela koupit hned druhou, hned do foroty a koupala jsem si teda úplně na mě nezvyk jak svině, to je prostě asi můj jediný červený kousek v mým šatníku, protože já fakt jako červenou, já jsem měla prostě jednu dobu takovou jakoby averzi nebo cokoliv červenýho, mě úplně točilo. A teď tak poslední dobou tak třeba jako pokukuju třeba i po červené kabelce, klidně třeba i červený boty, jakože červený konversky bych si dokázala klidně představit. Takže nevím, no, nějaká asi zase změna, takže tak jak jsem třeba dřív tu červenou úplně nenáviděla, tak teďka prostě tak jako po ní pokukuju. Ne, že bych úplně vyloženě jako by nějak jako jsem ji potřebovala, ale ta košilka prostě mě tam zaujala, je taková prostě podzimní, vánoční, takže si myslím, že ho úplně perfektně jako vytahám a jsem s tím strašně spokojená. Pak tady mám ještě takový tričko, obyčejný z Kiku, který jsem si kupovala úplně s jedním čistým jako záměrem, to taky asi, já nevím, 80 korun. Dneska ty ceny tam jsou úplně jako neskutečný, já to tak jako neříkám, ale to prostě tam byly svetříky, 200, 229 korun, tak jako to je prostě zadarmo, jako hrozný. Takže tak, a to tričko jsem si kupovala úplně čistě z jednoho jediného důvodu, a to z toho, že jsem potřebovala něco, něco ke svojí první tutu. Hele, to je nádherná, že děcka, ona je úplně, já ji miluju. Tohle je moje prostě tutu, kterou jsem měla mít vlastně na převlečení na svatbu, jenomže bohužel byla taková kláda, že prostě zase večer už převlíkla do teplýho oblečení, ale teda jako v šatech jsem vydržela fakt dlouho, jo, fakt až do večera. Ale pak jsem se už převlíkla, protože vlastně to bylo venku, tak jsem se převlíkla do teplýho oblečení, tak mě hrozně mrzí, že jsem jakoby na sobě neměla, ale říkám, hele, musím se do ní ještě navléct, aspoň udělat nějaký fotky a tak. Takže jsem tam dělala piruetu tam na Mírově, vysekala jsem se tam, no krásná práce. Ale jak to vzniklo? Hele, tuhle sukinku vůbec nebyl absolutně žádný můj plán. Já jsem vlastně točila svatební ask a tam se mi prostě, tam vlastně se mě ptali, jaký budu mít šaty. Já jsem to tam říkala, že vlastně úplně poprvé můj první nějaká vize a plán byl, že bych chtěla tu klasiku, prostě tutu sukni, konversky, džisku, tílko a prostě vystaráno. Ale že jakoby mám nějakou soudnost a vím, že prostě ty tutu sukinky jsou spíš prostě prohubený. A neměla jsem do toho úplně jako takovou odvahu, jakože fakt na svůj svatební den jsem se prostě bála, abych nejprve prostě nějaká prostě hrošice v cukrové vatě nebo něco. Tak jsem se toho hrozně bála. A v ně se ozvala Julča, nevím, možná ji znáte, od Jaho dášijou prostě sukínky. A ona se mi ozvala, že prostě by mi ji ušila. A já prostě jako, že ne, ať jako neřeší a to. A ona, že ne, že prostě na mě jde vidět, že tu sukni hrozně chci, takže prostě mi ji uši a tak. A ona mi ji ušila a že mi ji dá jako svatební dar. Takže já bych jí tímhle s tím chtěla strašně moc poděkovat za nádhernou tutu sukinku, že aspoň prostě každá holka musí prostě mít ve skříni tutu. To úplně jako je snad zákon všeho.
A trošku jsem se toho bála a myslím si, jako, že i když jsem jakoby obr, jo, jsem v tom taková hrošice, tak si myslím, že jako mi to prostě sedlo, že prostě bych se vůbec jako nemusela bát si to na tu svatbu vzít, takže tímhle s tím vyzývám všechny tlustoprdelíny, kterým se ten tutu styl taky líbí. Jasný, co si budeme, hele, úplně upřímně na rovinu samozřejmě říkám, že na hubeného oce to je jiný level, je to nádherný, jo, ale prostě myslím si, že když se to dobře doladí, tak se toho nemusí bát ani ty tlustoprdelíny. Já se teda v tom jako připadám vždycky, když si to obleču, tak si připadám teda ještě třikrát větší než sebe, bylo to takový jako načechraný, že? Takže, ale fakt je ta sukně úplně nádherná, má ji teda perfektně uděleno, fakt je to takový bohatý, takže to není takový jako takovej ten šum a ten tyl je takový hrozně takový ten měkoučký, že to není taková ta tvrdá záclona. Já přece jenom když jsem objednávala sukinky pro družičky ještě v Americe, tak ten tyl byl takovej jakoby takovej tvrdý, takový ten záclonovej a tohle to takový měkučký a tak, takže ona mi ušila ještě i tři další vlastně pro moje nasrané družičky, no, který si když tak můžete podívat na Instagramu na Live More, na moje nasrané družičky. No, hele, tady tohle to by bylo všechno k oblečení a jdeme dál. Když jsme sem přijeli, tak úplně jedna z prvních věcí, kterou jsem udělala, tak bylo, že jsem si objednala na ušnice a prstínek, bo ten šel úplně do vývrtky. Objednala jsem si takovýhle prostě megalomanský, já už jsem ty na ušnice měla vyhlídlý strašně dlouho, protože Elišku, vlastně Eliša Fox je na Instagramu, tak já už ji sleduju strašně jakoby dlouho. Hodím vám fotku těch náušnic. Já už ji sleduju fakt jakoby z Ameriky a vždycky dávala nějaký kousky těch náušnic a já úplně jsem slintala jako u těch fotek. Já říkám, hej, až přijdu prostě do Česka, tak já prostě si jako musím ty náušnice jakoby nějaký objednat, jo, ona má fakt jako takový vždycky jako hodně extravagantní, jako takový dominantní hodně, ale já to miluju. Já teda musím jakoby říct, že jsem vždycky byla šehrezáda jak svíně, to víte o mně, ale úplně jsem upustila z nějakých náramků a řetízků a všeho a prostě většinou si nechám fakt jako volný krk, volný všechno, ale vezmu si nějaký jako výrazný náušnice. Takže jsem si tam vzala, po tady těch jsem tam teda už snila jako fakt dlouho. Po tady těchhle z těch perličkových. Takže a mně se to perfektně právě hodí k tomu tričku, to crazy, tak ono to je taky takový perličkový, takže se mi to k tomu krásně hodí. A mám to prostě takový vytuněný jak svině. Takže to bylo první, že jsem šla a objednala jsem si tyhle ty dvoje náušnice a k tomu jsem si objednala ještě tenhle ten nádherný prsten. Já ho musím, on je úplně jako děcka, on je úplně blink, on je úplně... No to nejde, ono to nejde, to umělý světlo, to tak jako prostě to, ale on je prostě úplně nádherný, ten prsten je prostě úplně nádherný, jako mě úplně jako dělá dobře, když se na něj dívám a třeba na sluníčku, nebo to, jak on se zatřpití, tak jako já se úplně rozechvěju, takže to byly první věci asi, které jsem si myslím koupila po příjezdu do Ameriky, no, takže jsem si koupila ty náušnice, koupila jsem si ten prstínek a úplně jsem byla bautem, úplně vyvracel oči, protože ona to nemá úplně levný, jo, jako ruku na srdce, to se zase jako tady vám nebudu lhát, ale dostala jsem slevu a prostě nějak ta touha po těch náušnicích byla silnější, takže prostě, takže nebylo jako co řešit, jo. No a pak jsem vlastně od Elišky, teda ty jsem dostala jsem od ní náušnice k svatbě. A ty jsem měla na sobě, takže jsem vlastně na sobě měla něco modrého, darovaného, půjčeného, starého, nevím jak to přesně je. Takže jsem měla všechny tyhle ty body splněný a měla jsem ty náušnice od ní a opět perfektně sedly k tomu, co jsem měla na sobě. No, pak jsem, prosím vás, ještě byla v rezerv, a tam jsem si koupila tyhle ty brýle.
tyhle ty brýle, které mi tam, já už jsem chtěla dlouho nějaký takovýhle jakože muchy prostě, nebo ne muchy, jak se tomu říká, prostě tady tyhle ty velký. Já jsem někde zašantročila ty své srdíčka, vůbec nevím, kde je mám, nevím prostě, kde jsem je dala, ale prostě tak aspoň byla příležitost koupit si nový brýle, takže teďka nosím tady tyhle ty a opět jsem s nima spokojená. Rezerv, ty jako dobrý, no. No. A dostáváme se dále ke kosmetice. Potřebovala jsem nutně odličovač očí, protože si prostě odličuju oči, pak si teprve dělám zbytek obličeje. Tak jsem si tam koupila tady tenhle ten od Nivea. Jemný odličovač očí a make-upu. Já jsem to děcka na sebe, já nevím, co to je za pičovina, co to někdo mohl vyrobit. Já jemně odstraňuje řasenku a make-up, tak řeknu vám rovnou tohle, co to odstraňuje, tak jedno velký hovno. Protože, prostě mě se si to dala, rozmatlala jsem si to, to prostě ti to úplně jenom rozmatlá. Já víš co, já jsem s tím byla zvyklá, prostě si jeden tamponek, tak si to chvíličku jako přiložit, namočit a stáhnout. A úplně není co řešit. A toto, no ty vole, tak jsem tady pičovala na to. Nevím jako co to je, ty stíny to stáhne, dobrý, ale řasenku a linky jako úplně katastrofa, no, takže jsem si hned postěžovala samozřejmě na Instagramu a na Instagramu tam jste mě hned jakoby řekli, že tenhle stan je na hovno a že si musím koupit dvoufázovej odličovač, jakože ten třeba od Nivea, nebo ještě jste mi tam doporučovali Mixa asi, nevím, co takovýho, prostě spoustu typů mě přišlo. Ale říkám, hele, půjdu zpátky do té Nivea, tohle to je super, úplně tak, jak jsem zvykla, stáhnu jedním tamponkem oko a funguje perfektně, takže děkuju vám za tip, ať je Instagram, děkuju vám, takže jsem hned letěla do drogerky a hned jsem si pořešila tyhle, protože já moc jakoby nemám ráda na oči olej, jakože olejem se odlečovat, protože mě to pak prostě, já pak vidím rozmazaně, mám to, jako, nemám to ráda prostě to víčko mastný a to prostě z toho na nervy, takže proto jsem hledala něco takového spíš jakoby jemnějšího, no. Pak jsem byla v Natur prodejně pro mandličky na svatbu, nepražený mandličky. Tak já si úplně říkám, že já jsem neměla snad jedinou praženou mandličku na svatbě, jak je to možný, hej. No tak to snad ne, no tak to ty opět ruším odběr. No prostě miluju pražený mandle, jo. A tak jsem tam objevila tuhle tu růžovou vodu, kterou znám z Instagramu nějak. Je to nějaká značka Purity Vision, je to bio, je tam zeleným bio, hlavně, že to je bio. A já jakože už nemám žádnou mlhu a říkala jsem si, ono to jakoby, on to v té rutině není nějaký důležitý krok nebo něco, ale tu růžovou vodu prostě můžete požádat na pleť, na vlasy, prakticky na cokoliv, takže jakoby jsem zvyklá vždycky doma nějakou tu mlhu mít, mám to ráda třeba i v létě, že s tím člověk prostě jenom osvěží nebo tak. Takže jsem říkala to prostě u sebe mít, tak jsem říkala, zkusím tuhle stu. A jakoby přiznám se, že nikdy nějak nejsem schopná rozpoznat nebo nějak charakterizovat prostě nebo analyzovat ten účinek té vody nebo té mlhy. Prostě vždycky čtu na Instagramu, jak ta voda je úžasná, jak je hydratační, jak pomalu pěti to ty vole spasí obličej, ale já jsem prostě nikdy, když máš jakoby nějaký ty kroky v té rutině, tak prostě nějak nejsem schopná zaznamenat účinek té mlhy, jo, takže já se to fakt dávám prostě z nějakého příjemného pocitu, z toho, když si třeba potřebuji navlhčit pleť. A jediný moje teda největší kritérium ani tak není ten obsah, nebo jasně nechci, aby to bylo jako, aby to byly sračky, to ne. Ale jediný moje velký kritérium je právě ta střička. A tady ta střička je úplně prostě jako taková, jakože hrozně udělá, jakože nevydělá tu mlhu, že to je takový jako hodně, jsi z toho mokrá, no, takže ta střička mi tam teda moc nevyhovuje, každopádně je příjemná vůně, jako takhle je to v pohodě, takže nějak asi jako to komentovat víc nemusím, no, ale prostě tak třeba příště zkusím něco jiného, co bude mít nějakou lepší střičku, no, protože od toho, co jsem zkusila mlhu od Omorovici, tak to byla asi nejlepší střička, kterou jsem měla, no, takže už to je vyhozený, tak asi si budu muset koupit tu mlhu a dávat si tam vždycky nějakou jiný obsah, protože ta cena samozřejmě je úplně jako caga z mago psycho. No, pak jsem byla v DMku, tam jsem si brala ten oličovač na ty oči a objevila jsem tam, co jsem tam neobjevila, objevila jsem tam Havlíkova přírodní apotéka, Havlíka
já už jakoby zmiňuji dlouho na Instagramu, nechce se mi to zaostřít. Tak co, budeš? Havlíková přírodní apotéka. Překvapilo mě teda, nebo nečekala jsem jakoby v DMku, že budou produkty od Havlíka, takže za mě úplně jakoby super. A tahle ta pečující a čistící ranní maska, 3minutová, je úplně jako za mě strašný porno. Já mám jakože suchou pleť docela a ráno to je fakt perfektní restart. Já si dám jakože tu, tady tu masku, mezi tím si vyčistím zuby, stáhnu to a fakt to podět taková úplně prostě nastartovaná, taková hydratovaná, takže já jsem z té masky úplně unešená, úplně ho fakt zbožňuju. A za prostě přijde mi jako ten Havlík celkem i za normální peníze, jo, že prostě když si vezmu to množství té skincare, kterou jsem jako by měla šanci vyzkoušet nebo nějak otestovat, nebo prostě kolik toho všeho je, vím třeba kolik to i stojí a tak, tak si myslím, že ta cena prostě jako by se to pohybuje v nějakých jakoby ještě rozumných, v rozumných rovinách, jo. Takže to mě na tom fascinuje. Fascinuje mě i to, že to je vlastně jakoby česká firma, mají krásnou filozofii, láska k přírodě, blablabla. Takže úplně mi ta značka strašně sympatická, jsou mi hrozně sympatický ty jejich originální obaly, takže jako já jsem se fakt zamilovala. Takže jsem si koupala tu ranní masku, no a hned tam na mě skočila i... skočila na mě i hebká tvářička, což je odličovací maska a děcka, ta je úplně skvělá, ta je fakt skvělá. Ona, já třeba mám aj, víš co, dám si, že třeba make-up, dám si pudr, mám tam jakoby třeba větší nános toho make-upu nebo něco a já si jakoby stahuju většinou obličej nebo jakože ličení olejem a pak teprve jakože jedu druhou fázi toho čištění a prostě mi ten olej asi ucpává pory, nebo já nevím, je to prostě takový jakože jo, je to dobrý, stahne to, ale po tady tom jsem měla fakt pocit, že ta pleť je vyčištěná jako do hloubky, že fakt je to prostě úplně, jako je to hrozný rozdíl, fakt úplně bych to nečekala, takže za mě jako fakt úplně totální pecka, jsem z toho úplně nadšená a jako úplně zamilovaná, takže teďka se ještě podívám, co tam ještě od toho Havlíka v DMku je a chystám se do Olomouce k ním na prodejnu se podívat, třeba něco, jestli tam třeba mají nějaký vzorečky na otestování nebo tak a chtěla bych si něco přikoupit, no, takže Havlík totální uchvácení. No a pak jsem tam objevila ještě taky v DMku teda opunciový olej. Opunciový olej děcka, taky to je ta Purity Vision, to je stejná značka, tady ta voda. A ten jsem si vzala teda na oční okolí. Já totiž jsem dávala i na Instagramu několikrát, že prostě já cokoliv si dám pod oči krem nebo něco, to mě to prostě pálí, nebo mi to prostě nevyhovuje, nebo se mi to tam jako nakrebatí a tak. A strašně moc mi chodilo jako doporučení na opunciový olej. Takže jsem si ho koupila a uvidíme, jaký to bude. Je to takový jakoby přírodní prostě jakoby lifting, nebo jak to jakoby říct, jakože tady přírodní lifting ze srdce pouště. No tak vidíte, jak je to krásný, 100% raw, no takže taky ekobio jak svíňa, takže jsem na to zvědavá, uvidíme ty účinky teda potom, jaký budou, no. No, tohle to je všecko, už to mám asi jako hodinové video minimálně, takže se sama rozloučím. Nevím, co bych vám řekla. Jo, v předchozím videu je soutěž o takovej mystery box o věci z Ameriky, které jsou vlastně ještě v tom autě, takže ten budu posílat, až to přijde. Nechám tu soutěž ještě běžet, takže kdy budete mít třeba zájem, tak se tam ještě zapojte. I když to už je jakoby mimo téma, tak se klidně zapojte, bude se to furt počítat. A já tu soutěž vyhlásím v nějakým asi z dalších videí, bych na to mrkla. A vyhlásíme si, takže kdo budete mít zájem, tak se zapojte. To je ode mě všecko. První český haul, české nákupy máme teda jako za sebou. A teď budeme už pokračovat dál, no. Další videa vás čekají, mám vlastně nakoupenou kosmetiku nějakou z Ameriky a chci koupit tu identický produkty tady a budeme je srovnávat. Takže to bude dobré další video. Pak mi hodně chodilo, jestli bych natočila ranní a večerní rutinu skincare, tak to taky natočím. Pak mi tam chodili dotazy, jestli natočím, já jsem dávala výzvu, jakože ať mi píšete, co byste třeba chtěli za videa. Tak mi tam chodilo hodně i, abych dala takový update CGM metody, takže to taky vám natočím. Takže já si myslím, že za sebe je na co koukat určitě. No, teďka budeme doma s tou naší pacientkou. Kdo neví, o co go, tak naše Nelinka vlastně byla na operaci, že?
na liposukci, jak jsem říkala, takže jsme teďka s ní doma, tak budu točit takhle spíš z domova, kecací videa a tak. Takže tak, mějte se krásně a kdyby třeba vás napadlo nějaký video, co byste ode mě chtěli vidět, nebo co třeba by jako vás zajímalo, tak samozřejmě mi pište do komentáře. A pokud se vám video líbilo, nebo něco mi chcete prostě sdělit, tak to tam určitě napište taky. A mějte se krásně. Čau!